Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Pflegr. Jaroslav Pflegr už byl naším hostem před pár lety, že jo? Asi před 7. No ale je evolučním biologem, parazitologem, jo? No. A tady je... se vám něco přinést, na těch 7 let jsem nelenil. Ne, tak to vám děkuju moc krát, ale mě zaujalo teďko, vy jste napsal do novin takovej svůj blog, píšete a tam jste napsal takovou svoji věžbu. No. Co bude podle vás s tím, že to negarantujete, že to není jaksi sdělení oficiálně nějakých institucí, v kterých pracujete, protože i přednášíte, že jo? No ano. A udělal jste tam takový odhad, ale už jste předtím udělal jednu, ta vám docela vyšla, ta věžba, že jo? S tím koronavirem, myslím. Jo, jo, no, to jsem se... A vy vlastně, myslím si, že vy jste vzácný člověk v tom, vy se v tom vyznáte v těch virech, že jo? No tak já jsem evoluční parazitolog. Jo? No právě, no. Roky přednáším evoluční parazitologie a roky říkám, že něco ošklivého přijde. My jsme spolu prosledně probírali, jak se to jmenuje, tu hypsoplatózu nebo... No, toxoplasmózu. Toxoplasmu, no. Cože? Toxoplasma. Toxoplasmu. Hmm. No ale vy jste evoluční biolog, parazitolog, čili vy to znáte. A víte, co já jsem si říkal? Že vy jste jediný člověk, s kterým já to můžu případně probrat z pohledu toho viru. No, můžeme to zkusit, ale... No tak dejme tomu. Prostě jsem koronáč. Tadyhle vidím Simonu Krajinovou, říkám si, tam bude dobře. Teďko dostanu se do jejího organismu. A teď co hlavně dělá ten koronáč? No, to musí prostě dobře uvážit, protože... Bon. No, jistě. No, to aha, prostě... to si neumím představit, jak dělá. No, tak co tady? Zkuste jako to chvíli. No. Tak on si říká, no tak musím vyhrát nad těma ostatníma, je tady velká konkurence. Jo. A nejlepší vyhraje ten, který v době, kdy teda je v tom hostiteli, ano, tak se dokáže namnožit co nejvíc a nakazit co nejvíc hostitelů okolo. Protože je to taková soutěž. Je to prostě převaha množstevní. Ta. No, ale teď musí uvažovat, jako, no, jak rychle se má množit. Protože když no, se bude množit, no to právě je, to by byl blbej. To by byl blbej. No, no. Na začátku, jako když nedáváme pozor, jako v březnu, no, nebo tak, tak jako si může jet na maximum, maximální rychlostí. Ten, který se množí nejrychlejc, ten nakazí nejvíc lidí. Ale když si nasadíme roušky a teďko ještě si začneme dávat pozor a nebudeme se moc stejskat, tak už to není ta dobrá strategie, protože v okamžiku, kdy ten dotyčnej je hodně nemocnej, tak nikde nepobíhá. Hned pozná, že něco špatného a sedí doma a nakazí strašně málo lidí. Navíc ještě, když teda dělá nějaký ošklivý příznaky. Jako jo, když je to fakt hodně virulentní ten virus a prostě ubližuje, tak samozřejmě si ho brzo po něm skočí epidemiologové a má po žížalkách. No počkejte, ale on, když je v tom těle, tak už mu může být jedno, kdo... Ne. Ty, který by jim to bylo jedno, tak o těch tady za 14 dní nevíme. Tam prostě pořád se soupeří, my jsme vzácný materiál pro ně. No ale počkejte, ty viry potřebují nakazit co nejvíc těch lidí. Já vím, no, ale on je třeba ve mně, jo. No. Teď tam je, žere si, nebo co tam dělá? No tak on tak úplně nežere, ale... A množí se, aby ho bylo co nejvíc, aby přepadl všechny ostatní buňky. To je mu úplně jedno, kolik buněk přepadne. Jo. Naopak pro ně by bylo lepší co nejmíň, ale potřebuje nakazit co nejvíc ostatních lidí po okolí. On vyloženě jde po lidech? No jistě. No ne, já myslím, že on, když je ve mně, že tomu stačí, že se tam... No. Takový, o tom bychom za měsíc nevěděli. Prostě by nás zabil, nebo by ho zabila náš imunitní systém. Čili vyhraje ten, který dokáže
včas nakazit co nejvíc lidí. Tam čili oni to mají vyloženě jako cestovačku takovou? No jak se na začátku, jako jsme sledovali ve zprávách, reprodukční číslo je tolik. O to se soutěží. Jo, oni to reprodukční číslo. To oni sledují, ty vyryby to takhle sledovali a říkali... To je hitparáda jejich, tak, jo. O to se soutěží. Čili on večer si sedne a řekne dneska 13 lidí, ale... Ne, on si řekne, jak se mám rychle množit, aby jich bylo co nejvíc. A počkejte, tak nesmím moc, protože by na mě brzo přišli. No ale on, když je a chce nakazit někoho dalšího, tak jak on to udělá? To on není, že se on odstěhuje, on tam... Vyprodukuje nějaké další potomky. A ty tam pošle. Tak a máš takový různý triky, že nás donutí třeba kejchnout, jako jo, to není to, že jo, kejcháme tak, a tak. A oni není... letějí vzduchem, díky. Jo, a takových triků má některý jako viry dokážou způsobit, že ty lidi jako se snaží být mezi dalšíma lidma, nebaví je to být doma. Jsou lehkovážní, prostě ty paraziti nejsou hloupí, mají spoustu triků, teda nejsou hloupí, oni jsou úplně blbí. Jo. Ale náhodnýma mutacema zkoušej... Teďko, počkejte, ještě tu mutaci mě vysvětlete. No. A mutace znamená co? No, že dojde k chybě a genetická informace se v nějakém místě změní. Změní. A jakákoliv změna trošku ovlivní buď kladně nebo záporně třeba rychlost množení. A nebo taky to, jak moc bude ten hostitel kejchat. Jo? Čili my, když se takhle oddělujeme, dá se říct jednodušeně, tak jim jak si překazíme ten jejich festival toho vandrování po lidech? Stížíme jim to a tím pádem vyhrajou ty viry, který si nás šetřejí. Který jsou nenápadný, jako jo. Proto teďkon ten virus zeslabuje, jako jo. Protože on je rád, že vůbec u někoho je, protože se bojí cestovat. No, on potřebuje se, ví, že jsme opatrný, takže nesmí o sobě moc dát vědět. Jako nesmí nám moc ubližovat, aby... No neříkejte, no to, prosím vás, jak on vypadá, já vždycky vidím takový kolečko kreslej, no si neumím představit, tak si říká hlavně, aby o mě nevěděli. To říkám takhle obrazně. No já vím, obrazně. On si nepředstavuje chudinka nic, on prostě zkouší náhodnýma mutacema a ty mutace, které se ukázaly, že jsou výhodný, tak ty jejich nositelé vyhrajou. Ty vyhrajou. No. Tak vy říkáte, že tady teď s návratem lidí z dovolených začnou vznikat ohniska nákazy různý a objeví se nám tady asi super přenašeči, kteří si z ciziny přinesou vysoce infekční a vysoce virulentní varianty virů. Jakože k nám přijedou z ciziny nějaký viry nový. Protože v některých zemích prostě nezvládli tu epidemiologickou situaci a tam vyhrávají ty vzájemné kompetici, ty zlý varianty toho viru. Ty horší varianty. Přesně tak. Aha. No a my si je sem budeme teď tu a tam tahat. Nějaký. Většinou je epidemiologové rychle vystopujou, takže prostě tady se jim dobře dařit nebude. Ne. No doufejme. Že budou... Ale vy říkáte, každopádně lze očekávat, že začne být opět živo i na jednotkách intenzivní péče případně a že nástup dětí do škol to taky přiživí. Protože... To bude místo, kde se zase taky předají myslíte? No normálně zatím, když se lidi stýkají spíš v práci, tak to je takové jako šíření jako liniový. No. Jo? A teď, když se tam přidají ty příčný jako spojky, že to jsou ty děti v těch třídách, tak najednou to přeskakuje mezi těma liniema. Takže Čekáte, číslo, že se to zvýší? To reprodukční číslo určitě jako výrazně naroste. No ale vy to říkáte tady, to, co jste vysvětlil, takže lze očekávat vzestup toho reprodukčního čísla. A teďko tady říkáte, že jestli nepřijmeme drastická opatření, tak ty denní přírůstky můžou vyskočit na 1000 a tam už zůstat. My teď nepřijmeme drastická opatření, teď prostě bychom měli přijmout rozumný nějaký opatření. Dokud to není tak. Určitě to vyskočí prostě čistě jenom tím, že se začal chodit do školy, tak na to 1000 se dostaneme. Ale ono to pak bude dál stoupat, protože hold jako bude méně sluníčka, budeme mít méně vitamínu D, budeme v místnostech klimatizovaných, nebudem chodit tolik ven, v klimatizovaných místnostech ku podivu v zimě je větší sucho. Aha. A ku podivu to tomu virovi jako svědčí, protože ty kapénky
se odpařej, aha, jsou malí a tím pádem vydržej třeba 10krát díl ve vzduchu, než když je vlhko a oni se zvětšej a spadnou na zem. No ale tak vlastně dá se říct, že ze všech těch věcí, co tak dneska můžem, to jsou pořád ty samý. Roušky, hygiena, vzdálenost. Já bych ještě doporučoval si opravdu dávat pozor na vlhkost v místnostech. Zejména tam, kde se to dá regulovat, tak je potřeba spíš, aby tam ta vlhkost byla tak nad... Určitě na 40, relativní vlhkost na 40 a radši prostě pro jistotu 50. Tam, kde se to dá... Kde se to dá zregulovat. A být co nejvíc teda venku, ne v místnostech uzavřených. Potřebovali bychom víc vitamínu D, což teď už jako kolem poledne ještě pořád si nějaký jsme schopni nasyntetizovat, takže na sluníčko chodit. Ano. Potom asi to bude chtět nějaký doplňky, kde teda ten vitamín D je, ale tak ryby třeba mořský a tak. Jako je to takový hloupý, ale musíme se snažit žít zdravě, protože prostě... Jinak nás dostanou. No. A to máme ještě velký štěstí, že ten koronáč je takovýhle chcípáček. Jako jo, to co... Ty řekl, že to je chcípáček teďko? No tohle není pořádná pandemie, tohle jako... Vy jste rozmazlenej, ale to snad není pravda. A představte si, kdyby ta doba latence, když se neví, že ten dotyčnej už šíří ten virus, tak kdyby nebyla prostě 3 dny nebo 2-3 dny, ale byla prostě 10 dnů a to může klidně bejt. No. Jo, tak to by jelo takovým tempem, že jako reprodukční číslo, to, kolik v průměru nakazí jeden nakaženej, tak u tady toho viru se odhadovalo, ono se to strašně špatně měří, ano, ale něco mezi 1,6 a 4. Ano. No, tak prostě co? Smallpox, spalničky? Asi. Tak ten má 12 až 16. Prostě řádově... Řádově větší. Takže kdyby přišlo něco takovýhodle a jako přijít to může. Já bych to, co teďkom přišlo, je to blbý, schudneme kvůli tomu, hodně lidí umřelo, zejména teda v zemi, kde teda to ocenili. Ale berme to jako takový jako ostrý bojový cvičení. Musíme si uvědomit, že svět je strašně nebezpečný místo pro život. Jo. A jako ty paraziti, který jako číhají takhle a který opravdu se ukázat můžou, tak ty můžou být daleko horší. Většina druhů, který byly na naší planetě, tak byla vyhubena parazitama, nejspíš. Jo, to je dobrá věta na závěr. Jako nemyslím toho pořadu, ale globální závěr. Počkejte, ještě mě řekněte, co si myslíte o tom, že to je z netopíra nebo takový tohle. Co si o tom myslíte? No tak z netopíra to je. Je, jo. Je tam i nějaká zřejmě ta rekombinace ještě s něčím dalším, ale to nevíme přesně. To nevíme, jo. No, jako... Ale trošku jste mi to aspoň vysvětlil, ten virus, protože oni o tom všichni mluví, nebo to já jsem si říkal, jak to funguje, bacil nebo virus, nebo co a mutace a takový. A oni o tom pořád mluví, ale vlastně tohle nikdo nevysvětlí. No, ono totiž evoluční parazitologie se skoro nepřednáší. Pochybuju, že na lékařských fakultách mají evoluční parazitologii, kde první tohle... vlastně takový evolučně biologický pořad tady. No, tak osvěta taková. No, myslím, že lidem uděláme moc velkou radost. Že jim to vysvětlíme. Jaroslav Pfléger! Já vám, dámy a pánové, děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanoubu, tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.